Alšově ulici v Hustopečích začaly rozsáhlé opravy. Společnost Gaznet zde provádí výměnu plynového vedení, včetně instalace nových plynových přípojek do jednotlivých domů. Nám se podařilo v souvislosti s touto opravou domluvit opravu celého povrchu vozovky, protože investor doplatí nebo zaplatí 3/4 povrchu a 1/4 zaplatí město, včetně výměny obrubníků na levé straně vozovky. Na celé ulici tak bude jednotná horní vrstva vozovky. Obrubníky se mění jen na levé straně z důvodu rekonstrukce vodovodního vedení a plánované výstavby podélních parkovacích míst na straně pravé. Parkovací místa na pravé straně na ulici Alšově se v tuto chvíli zpracovává projektová dokumentace, která je ve fázi dokončení. V současné době je naprojektováno zhruba 23 parkovacích míst, ale jak jsem říkal, jsou určité problémy s nějakýma vzdálenostma a s normovýma místama, takže ještě uvidíme, jak to dopadne. Stávající práce by měly být dokončeny do konce září 2017. S tím, že bychom chtěli požádat všechny obyvatele Hustopečí, aby byli tolerantní k těmto pracem a pokud možno tuto ulici nevyužívali, protože tady pracují naraz 3 firmy a je to opravdu problém. Další stavební práce začnou pravděpodobně během příštích letních prázdnin.